Průmyslová střední škola Letohrad představuje svůj výrobek v projektu Noark plní sny. Vytvořili jsme jednoduchý kávovar na přípravu třech druhů nápojů. Je používán krokový motor, pomocí kterého je dopravena sklenice na nápoj pod zásobník smetou kávou, tureckou kávou a cukrem. Na stavbu jsme použili výrobky firmy Noark. Celé zařízení chrání proudový chránič a tlačítko Total Stop, které ovládá hlavní stykač. Pro zapnutí zařízení je použitováno univerzální tlačítko Start Stop. Jednotlivé funkce ovládají čtyři stykače. Napájení pro krokový motor zajišťuje transformátor na denlištu dodaný firmou Noark. Pro ovládání motoru je použit speciální driver. Děkujeme za pozornost.